Ukáž vám příklad, jak to jde udělat. Zde vidíte jumper jako petiční stánek. Takhle je správně označen petiční stánek. Vidíte zde nápis a vidíte zde arch petice, který musí být čitelný tak, aby lidé si mohli přečíst, kterou petici u vás mohou podepsat. Pokud budete mít takhle označený petiční stánek, může být kdekoliv. Petiční zákon je ústavní, na jeho změnu potřebují 2/3 poslanecké sněmovny, kterou nemají. A když takhle si uděláte petiční stánek, tak můžete být na místě. Pokud chcete poradit ještě, jde to i takhle. I tímto způsobem můžete označit petiční stánek.